Dobrý den. Dneska si připomeneme událost, která byla jedním z největších neštěstí na území našeho města ve 20. století. Tak pojďme na to. Dnes nám již žádný pamětník nemůže povědět, jaké to tenkrát bylo. Jak se cítil, když kus od boleveckých rybníků bouchla munička. Pojďme si tedy připomenout, co se tehdy 25. května 1917 přihodilo. Povídání to není veselé. I tak bychom na toto neštěstí neměli zapomínat. Vraťme se v čase do doby první světové války. Válečná vřava byla v plném proudu a ze Škodovky na frontu proudily tisíce tun munice. A ta se samozřejmě musela někde vyrábět a testovat. Díky příhodné poloze přímo u železniční tratě Plzeň-Žatec bylo zvoleno místo, které dnes známe jako Plzeň-Orlík, sídlo Škody JS. Areál se tehdy rozrůstal rychle. V dobách největšího rozmachu zde stálo na 56 budov, sloužících jako sklady a dílny, a pracovalo tu téměř 3000 lidí, převážně žen a dospívajících dětí. Tlak na výrobu byl ohromný a to vedlo ke stále většímu zanedbávání hygienických a hlavně bezpečnostních předpisů. Sklady byly neustále přeplněné a munice se skladovala prakticky všude. Třeba i volně pod stoly, na kterých se stále pracovalo. Bylo jen otázkou času, kdy se stane něco zlého. V pátek 25. května 1917 v 13 hodin 35 minut se ozval první výbuch v baráku číslo 10. Následovala řetězová reakce dalších výbuchů. Duchem létaly střepiny a trosky budov. Továrnu zachvátila panika a zmatek, jak se zoufalí lidé snažili uniknout a zachránit si holý život. Ve 14 hodin a 10 minut však následoval další výbuch a ve 14.55 další. Poslední exploze byla strašlivá. Do vzduchu vylétlo skladiště trhavin. Lidé, kteří viděli výbuch z dálky, popisovali sloup krvavě zbarveného dýmu hřibovitého tvaru. Okolní les zachvátil požár. O síle výbuchu vypovídá i to, že okna byla vysklená až v hotelu Valdek, dnešním Slovan, což je 6 kilometrů od Bolevce. 18 větších explozí se pak ozvalo ještě k večeru, ale menší výbuchy bylo slyšet po celou noc. Trosky létaly na kilometry daleko, až do Třemošné a na Košutku. Překvapivě, ne všechny budovy Moničky byly zničeny. Jedna ze dvou dochovaných budov se nachází přímo za mnou. Je tomu již více než 100 let a výbuchy byly tak ničivé, že většina Muničky prostě zmizela. Proto se nedochovalo mnoho. Dodnes se zachovala právě budova jídelny, která stojí naproti dnešnímu areálu Škody JS, a pak také budova vrátnice. Jídelna je pozoruhodnou stavbou, která určitě přitáhne pohled každého, kdo ji míjí. Je však nepřístupná a pravděpodobně se k ničemu nevyužívá. Je tak jen němým svědkem onoho hrozivého dne. Za to vrátnice se stále využívá ke svému původnímu účelu. Za zmínku pak stojí ještě dva pomníky, které však nejsou veřejnosti přístupné. Stojí přímo v areálu Škody JS. Jeden je z roku 1967 a druhý z roku 2017, tedy k 50. a 100. výročí onoho neštěstí. No a nyní se pojďme podívat na místo, kde odpočívá většina obětí. Bolevecká katastrofa měla nakonec 202 obětí. Číslo však vůbec nemusí být přesné. Nedochoval se totiž ucelený seznam pracovníků, kteří tehdy byli přítomni. Vše totiž podlehlo plamenům. Navíc exploze byla tak silná a zničující, že některá těla obětí nikdy nebyla nalezena nebo identifikována. Ve dnech následujících po tomto obrovském neštěstí byl na Boleveckém hřbitově vykopán hromadný hrob, kam se postupně po několik týdnů ukládaly jednotlivé rakve. Konečné číslo je 143. U společného hrobu byla také v roce 1920 vystavěna kaple svatého Vojtěcha. Návrh vytvořil Jindřich Alexander a kapli vystavil rakouský architekt Robert Orley. Zajímavostí je, že vitráže v kapli navrhl Vojtěch Hinajs, autor nové opony Národního divadla. Uvnitř jsou pak umístěny pamětní desky všech známých obětí bolevecké katastrofy. Známým faktem pak je, že ničivá exploze byla námětem románu Krakatit od Karla Čapka. Ten totiž vše sledoval z okna na zámku ve Žluticích, kde v té době působil jako vychovatel. No a tady u kaple na Boleveckém hřbitově náš příběh končíme. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu Plzeň známá, neznámá.